vybral pohřebiště. Tu je, proč mi nepomáhá ta Katarína? Prdele. Tady ta dovaná Katarína, vole, jde to za mnou. Nechápu, proč ho jde za mnou. Mně taky nikdo nepomohl, ty vole. Mně právě že pomohli, ale když jsem to nechtěl. Ježíš, nech tu Katarínu dostaneš na prdel. Ale bych do ní šel já, tak to taky dostanu. Takže bych se ti snažil pomoct. Ježišmarja. No, konečně mám ten štít posraný. Já budu džungler. Okej. Okay. Hodně štěstí. O-o! Potřebuje Gnar potřebuje pomoc. Ne, takhle on do něj nejde. Jo, už jde. Co je, ona ještě dostane. Jak někdo tak na nízkém levelu může mít vole Gnara? Ne, vlastně to. Jo, to jsi 30 vlastně, no. Mám smurfík účet, lebo sirme je na hovno. To je úplně pičustovský jméno. A víc tam mám ještě to. No, debilní runy. Vidí Drakeu. Ale my víme, že jo. Nemusíš nám to odsouhlasit. Čo to mám nahlas jak svině. To je fakt, ale ty nový sluchátka, ty jsou tak nahlas, ty vole. To slyším nahlas jak svině. A to mám zvuk počítače na dvojku, což je nejnižší, na jedničku už to vypne úplně zvuk. Oh shit, ještě jeden stun, no. Vypadni. Tak ne. Běž do nich. Máš moje povolení. Vypadni. On mě nechal. To je čurák, ty vole. Kdyby do mě šel, tak mě zabije. No. Právě. Kdo vyhrává? My, že jo? No, tak to je asi jasný, ne? Jo, jsme aha. Vpravo. Jsme fialový tým a fialový tým je vpravo, ne? Tak nahoře jsme vpravo. Já se bojím, že to otočí jako my minulou hru. No, ty vole, my jsme to otočili nádherně. Taky Afker, ne? Jak tam ještě byl, píču, a nakonec to ještě. To byl ten Gnar je dobrý. Takže jo, tak já jsem backdooroval. To bylo OP, ale... Nech ten bot, zmrde! Já to hlídám, vole. Ne, ty ne, vole, ten Jax, no zabí robot. Nech mě bejt, ty zlodějko hnusná. Já myslel, že jsi ten master. To je dobrý. Píči. Prosím. Co, jak to, že jsem ho nehitnul, jak to, že nemám assist. Jsem ho hitnul, píči. Jo, tak se zase sklení, nemusíš jako mi děkovat. Ty zmrde, co to tady bereš, vole? Je to moje. No, super. Tak já vám to nechám, no. Tam zase ty tví bratranci dělají tyhle. Já nevím. Vždycky dělají takový hnusný zvuky. Brácha je starší než já, protože roky a stejně tam dělá jiný zvuky, stejně jak tví mladí bratánci. Já to chtěl castnout. Ale dostal jsi si ještě. To já mám tu ultimu skoro přes celou mapu. Já když si to umím doprostřed mapy, tak to můžu hodit všude tu ultimu. Jakou?
Běžím. Dík. Běž do ní. Nahitoval jí můj boxík. O kurva. Tak to je retard. Pomoc? Ne, co mám dělat? Co mám dělat? Aha. To se neiglajt. Já asi postavím spíš AD tady tu hru, já jsem vždycky stavil toho tanka. Tak já bych zkusil nějaký to ADčko. Jsem vždycky toho tanka, zkusíme nějaký ty kretky a tady to. Koho hraješ vlastně? Pantheona. Jo a jo vlastně. My backdoors is so very OP. Your English is so very OP. Yeah, yeah, my English so very good. Už vidím, jak to píšeš, jak tam to good píšeš, good, ty vole. Jo, přesně. Jak jsi to uhod? Co, kdo je? Já myslím, že mi jdeš pomoct. A ono hovno. Proč bych ti pomáhal, ty vole? Kdy tam gnade, ty debile. Jsi nějak by ti nepomáhal. Kdybych tam byla tak trošku víc, no. Asi proto jsem mu nechtěl mě pomáhat. Oni to nestihli zabrat, dementi, vole. Pojď, ta píča je tvoje. Není, ona má a to... A ty seš její. Ona má tu zasranou píčovinu, jak na tebe vyhodí ty bodáky ze země. A má na to kudan asi sekundu, mrtka jedna, vole, furt to spamuje. Právě, že to, ona to má místo basicu. Ne, nemá. Já vím, že nemá, ale ona to... Ona prostě nedává basicy, ona furt hází jenom kvéčka. Svině. Já to jdu zabrat zpátky. Hi, good bitch. Ty ma ten gnady OP jako prase. Teď se si dodobl kill, nevím jak jsem mu to všechno sebral, ale OP jako svině ten Gnar. Opět teďko ty čuráky z nepřátelského týmu rozsekal. Udělal si z nich, vole, sekanou. Sebral jim boosta. Rychle, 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 jo! Oni se nás bojej! Ježišmarja. A teď! Ne! Ne, já jsem tím zabil i Katarínu! Já jsem to tak nehorázně posral. Já taky. Dobře, on. Ty váti, nesík ani hitnout. Ježišmarja, ten můj bracha nedokáže držet chokoubu. Ne.
Jak tam stojí furt ten můj klon, víš co? To ty jsi, jo, ty jsi mrtvý. Nope. Do piči jsem druhej, vole. A ty první. Aha, já vím. Jídlo, zase. Zase. Jak často máte u vás jídlo? Ale ne, to je jako... jako oh, get wrecked! Já musím jít avkovat, já prostě nemůžu. Ty byste se na jídlo, že jdeš pořád. No, právě že vůbec, vole. A to už zvládnete, kdy to je 58. A to nemůžu otočit, když je budete backdoorovat. Kurva, my nejsme šako. Řekni, že za 5 minut přijdu. Vidíte to? A takhle se v normální lidi nedomlouváme. Ten Trinamer je kokot, já házím Ečko na Katarínu, když on nemá žádný životy. A on se tam vrátí, aby ho to Ečko hitlo, a on měl asi 10 životů, takže ho to zabilo na jednu ránu. Já to vyžral ultimu. Pojď sem, ty čupko. Já si dojdu jenom pro to jídlo, jo? Jo, on je ten Master Čech, jo? Ta Katarína je trošku větší. Špekanum. Ne, Kataríno! Jo, dík, že jsi nechala žít. Jedna varda, šup! A když syn magicky zmizí! Uiii! Haló? Ježiš, tady ten malý kokot. Já to vůbec nejsem! Jak mě ta mrtka viděla? Jsi tam? Jo, jo. Tvůj malej tento noc tady otravoval. Co ti říkal? Haló? Pokud držel hubu. Já nevím, co dělat! Děláš si prdel, že to začíná i otáčet, jo? Jo. Tak já jim to nedovolím otočit, jo? Mhm. Tak chci vidět. Tvoje, co tam zase dělají? Já nevím, ale jsou zavřený dveře, nevím, jak to může být slyšet. Buď máš nahlas mikrofon, nebo se tam fakt násilňují, nebo něco, že u toho to musí tak řvát. A oni nenašlo. Ne, já se na ní chtěla ve... Aspoň Gnar je zabije, čupky jedny. A utíkej, Gnárku, utíkej. Ne, běž do nich, máš přeměnu. Ta přeměna je OP jak piča. Jsem za Gnárka hrál hodně. Jsem vždycky instalokoval, protože mi ho jinak instaloknul někdo jiný, když byl ve fríčku. Jsem ho prostě musel instaloknout vždycky toho Gnara, anebo mi ho instaloknul někdo jiný. Prostě všichni instalokovali Gnara, když byl ve fríčku, když prostě to. Takže jo, on je tak strašně roztomilý, to je roztomilejší než Týmo prostě, to neodoláš. Kdo v životě neinstaloknul Gnara, tak je to kokot. Sorry, pokud jste někdo neinstaloknul Gnara. Ale je to pravda. Je to pravda. Prostě Gnar, to nemůžeš odmítnout. Takhle roste milá mojím koťo. Nevím, co to je.
bracha jde někomu rovat péro do pedele. To neotočej. GG, proč GG? Aha, no. GG. GG. Tak jo. Tak tohle byla nice game, ne? Přesně. Takže like, když se video, když se video líbilo. Vám se stejně nelíbilo, takže... Když se vám nelíbilo, tak ten dislike nedávejte. A běžte se podívat na nějaký jiný. Jo? A už se na můj channel nedívejte, pokud se vám nelíbí ty videa. Já to nechápu, já tam mám prostě nějaký 3 čuráky, nebo asi 2 čuráky. A jakmile vydám nějaký nový video, tak tam není už ani 10 zdírnutí a už tam je dislike. Nebo 2 dislikey. A furt se mi na ty videa koukaj. Proč, když je to nebaví? Ach jo. Jste čuráci, pokud tohle děláte. Já se s vámi učím. Čus. Tak nic, no.